Víc než 1000 chlebíčků čekalo na seniory z Dolních Bojanovic v místním obecním domě. Po dvouleté odmlce totiž opět oslavovali Mezinárodní den seniorů, který připadá na 1. října a který si tu připomněli 2. říjnovou středu. Vedení obce připravilo pestrý program, který nejen, že pobavil, ale také informoval. Starostky Evy Reichmanové jsme se zeptali, jak tato tradice vznikla. Byl to nápad můj, teď už vám ani přesně neřeknu, kdy to přesně poprvé jsme slavili. Vlastně vím, když tetička Růžena Komosná, naše nejstarší obyvatelka, slavila 95 let, to si teda pamatuju. A bohužel minulý rok měla oslavit 100 a nedožila se, ale takže no, takže už je to nějakých 6 let. V dnešní době, kdy je takový ten kult mládí a mládí krásy, výkonnosti, tak někdy se na ty seniory i trošku zapomíná. A hlavně teda taková ta úcta chybí. Nemyslím přímo, že třeba v naší dědině, ale je to takový trend té společnosti a tak naopak my tady v Bohanovicích chceme jim jakoby poděkovat. Setkání seniorů patří mezi oblíbené akce, které obec pravidelně organizuje. Jaké mají organizátoři odezvy? Musím říct, že zatím samé pozitivní, že se to jako líbí. Dneska jsme trošičku měli obavy, přece jenom tady ta covidová doba, tak jestli nebudou mít seniori strach, ale většina už je jich proočkovaný, takže máme je tady. My chodíme každý rok a velmi se nám to líbí. Máme šikovnou starostku, je to vždycky fajn. Loni tady tahle akce nebyla, chyběla vám? No, loni jsme tu nebyli, byla to veliká škoda, ale letos to vynahradíme. Každý rok chodíme. Co jsme teda došli do důchodu, tak chodíme každý rok. Kromě v loni, ano. V loni jsme nebyli. A jak se vám líbí dnešní program? Jo, perfektní, vždycky je to tady. Program uvedla starostka Eva Reichmanová a po jejím proslovu následovala rekapitulace kulturních akcí, které se v Dolních Bojanovicích uskutečnily v posledních 2 letech. Za pomoci fotografií a našich reportáží uplynulým kulturním kalendářem provedl hosty Michal Purmenský. Poté starostka Eva Reichmanová obeznámila seniory s investičními projekty, které v obci zrealizovali od jejich posledního setkání. Já si myslím, že oni přesto, že se to píše do toho zpravodaje, tak ne každý to vidí, nebo ví, a zase když to vidí přímo, tak to v tom záznamu, který společně vždycky točíme, takže si vlastně uvědomí, co je vůbec nového, nebo i taky za ten rok, letos to bylo dokonce za 2 roky, tak opravdu je toho nemálo, co se podaří. Samozřejmě nechyběl ani kulturní program, o který se kompletně postarali místní účinkující. Vystoupil dětský folklorní soubor Slunéčko, naše děti, a doprovázela je taková, ani ne cymbálovka, ale jakože kdo má čas takzvaně, takže tím také všem děkujeme. A nyní bude hrát cymbálová muzika Zádruha, a máme tady připravenou tombolu a ještě malé překvapení, aby mě neslyšeli v podobě představení ochotnického spolku. O bohaté občerstvení se postarali zaměstnanci obce a víno věnovali místní vinaři. Tak vynikající občerstvení každoročně připravují zaměstnanci obce. Takže už máme vychytanou skvělou pomazánku, děláme asi 1000 chlebíčků, koláčky teda kupujeme, no a výzdobu taky zaměstnanci obce, zejména naše bývalá paní matrikářka, paní Iveta Vachunová, takže všem patří velké poděkování. A dělají to rádi, musím říct, že taky na tuto akci rádi se připravujeme. Z Dolních Bojanovic se s vámi loučí regionální televize Jih.